A měla byste jí možnost i ovládat. Jo. Tak ahoj, všechny zdravím. Kameru radši nepouštím, protože se mi vždycky zavaří počítač záhy. Tady ne informacemi, ale tím, že je malý. Tak, nebo teď vlastně, ano, teď na vás můžu zamávat, jestli se to objeví na chvíli. Tak, mně se to neobjevuje. Tak, takže já jsem připravila si, protože jsem teda byla poslušná toho, že to má být 10 minut, tak jsem nejdřív svoji prezentaci rapidně zkrátila. To je teda vlastně ta první, kterou uvidíte. A když teda jsem dostala informaci, že to vlastně může být delší, tak jsem potom přidala prezentaci, která možná z pohledu předchozích přednášejících bude pro vás zajímavější a která se bude týkat zemědělství v této oblasti. Což vlastně je tak, že Jana Drápalová, která a moc se za to skláním, co dělá těch 20 let, tak vlastně v té první prezentaci je, jak já to dělám ty dva roky, co jsem místostarostkou na Praze 12 a ta druhá část se týká zemědělství, které má Praha 12. Tak, takže bude se to, je to tedy zaměřeno na adaptační opatření a teď zkusím, jestli opravdu se to pohybuje. Nebo mám něco zmačknout, aby se to pohybovalo? Třeba šipku, nebo já ti to pohnu takhle. Ale šipku jsem zmačkla, tak dobrý. Takže to první se opravdu jedná o ty adaptační opatření, které se vztahují k zelení, k zachytávání vody a tak dále. Sídliště na Praze 12, která má asi 55 tisíc obyvatel a z větší části je tvořena sídlišti, tak sídliště se nachází na nekvalitní půdě, na navážce, což se projevuje potom právě v létě v těch vedrech, kdy prostě tam usychá zeleň, nerostou stromy a tak dále. Takže to je taková jedna oblast, na kterou jsme se zaměřili a abychom to zlepšili, tak zachytáváme vodu jak na tom sídlišti, anebo i samozřejmě v nádržích na budovách, které budujeme, nebo které jsme již vybudovali a tu potom využíváme k zalévání. Samozřejmě sázíme stromy, keře, nové aleje, to bude dále a měníme hospodaření na našich pozemcích zemědělských, to bude v té další části. Tak, teď jestli se to pohne. Tak, já jsem to tedy hodně zkrátila, takže začnu takovou věcí, která, jak se zdá, vždycky hýbe celým sídlištěm. A to je, jak se bude sekat tráva. Takže já mám ještě tu výhodu, že jsem i členka výboru pro životní prostředí a infrastrukturu na hlavním městě Praze. Takže když něco úplně nejde u nás, tak to tak trošku posunu přes ten výbor, který teďka má jako převahu lidí, který jako tomu klimatu nebo těm adaptacím se věnují. Vede ho Jana Plamínková, která dělala i akční plán nebo strategii ke klimatu i akční plán. Takže když se něco nedaří u nás, tak to šťouknu trochu přes ten výbor. Jedna z věcí, a to už tady taky Jana zmínila, je to sekání trávníků. Možná u Jany je to lepší, že přece jenom jednak i znají léta jako starostku, taky věří a jednak přece jenom tohle jsou velká sídliště, jak jsem říkala, to může mít tak 30 tisíc obyvatel, ty sídliště možná 40. Takže tam je to takové různorodé, takže je tam vždycky velký boj o to, jak se bude sekat tráva. A já jsem zavedla samozřejmě takové sekání, které odpovídá tomu, aby půda co nejméně vysychala, abychom rozvíjeli biodiverzitu a tak dále. Takže sekáme nejvýše na 8 až 10 cm v závislosti na počasí. Vymezili jsme plochy, které sekáme jenom dvakrát nebo jednou za rok. Sekáme i tak, jako, jak to tady bylo ukázáno, podle těch cest více a dále prostě to necháváme neposekané. Zjistili jsme, že tady je tam veliký rozvoj. To jsou až ty louky, ale ano, to jsou ty louky, které také jsme zasali, tomu se ještě vrátím, ale že je tam opravdu velký rozvoj biodiverzity, že tam kvete řada rostlin, ty jsme vydali i v takové publikaci, abychom ukázali lidem, že to, že se pohybovali někde kolem i třeba trochu strniště, protože v létě to opravdu uschne všechno, skoro všechno, takže se jim to vynahradí v tom, že jsou tam ty kytky. Dali jsme k tomu i cedule, že to je opravdu schválně.
nacházíme tam motýly, ptáky, takže to je jako skvělý, nicméně to tak chápe jenom část občanů, i když bych řekla, že taková ta pokrokovější bych si fandila. Musím k tomu říct několik úsměvných story, protože je to vždycky předmětem velkých facebookových debat, protože na Praze 12 je několik facebookových skupin, které mají asi 15 000 občanů. Říkám, že všichni se hned teď vyjadřují, ale je to tam někdy dost bouřivé. Takže tam vždycky někdo pověsí tak, aby zastavil jsem auto a vylez jsem do téhle džungle. Jo, a teď tam byly takový hlasy. A nejhorší je, že tam se ztrácí mi pes. A paní zase druhá píše, to nic není, mně se tam ztrácí dítě. Jo, takže nicméně prostě jsem vydržela a opravdu držím to. A s podporou řady prostě těch lidí, kteří jsou alternativní, že sekám mozaikově, jak jsem tady říkala, na těch 8 až 10 cm, že jsou i plochy, které sekáme jenom jednou za rok nebo dvakrát. Tady teďka teda jsem zmačkala, jestli opravdu se to podaří na ty, zaseli jsme i nějaké louky, jednak jsme zaseli, ale je pravda, že my jak jsme na okraji Prahy, tak nám vlastně stačilo opravdu to nesekání, že tam nalétaly nejrůznější byliny a opravdu jsme tam našli prostě kolem 200 různých květin, které nebo bylin, z kvetoucích bylin. Třeba až hlaváček letní, který teda není tak vzácný jako hlaváček jarní, ale je to jakýmkoliv příkladem. Tady hvozdík, řada z nich je chráněná. Několik míst, které byly poškozeny, jsme oseli, takže to se také občanům líbilo. Pak tady uvedu ještě, teďka jsem taky zase mačkala a nic se neděje. Tak. Jo, ano, tak takovou... Mám to já teda. Jo, tak dobrý. Takže co ještě, protože mám pořád takovou vizi, že my tu trávu vlastně sekáme jako zbytečně, že prostě trochu už na to narazila Jana, že tu trávu někde vyměnila za byliny, ale je pravda, že přece jenom jsou místa, kde sekáme prostě třeba třikrát, loni čtyřikrát za rok, jak to rostlo, a to jsou třeba dětské hřiště a místa, kde chodí hodně lidí, protože sama babička 4 vnoučat, rozumím tomu, že prostě to klíště pro dítě je opravdu nebezpečný. A pořád jsem se zabývala tím a viděla jsem to i potom v zahraničí, že vlastně proč my tam pořád sejeme jenom tu trávu, která je tak obtížně zvladatelná potom, protože buď nám roste moc nebo a musíme ji sekat, nebo naopak nám neroste a vysychá, i když teda samozřejmě úplně nezmizí, jako většinou ty drny nějak přežijí, tak jsme tam společně ještě s paní Mitvajlovou z firmy Freko, která u nás pečuje o zelen, a s panem Žírem Patajem, vedoucím odboru životního prostředí, jsme se rozhodli, že jsme doseli ty trávníky jetelovinami, a to buď přímo jetelem, anebo dalšími různými tady bylinami, které vidíte. A nízkými. Takže vlastně potom to tak neroste a nemusíte tolik sekat. Takže jednak nemusíte politicky pořád rozhodovat, jestli už seč bude, protože vám jedni volají, že ještě nezačala, a druhý vám zase volají, že jako pro vás na to nebudete sekat, když to konečně vykvetlo. Ale hlavně se to udrží stále zelené a protože ten jetel daleko lépe vzdorujete tomu vyschnutí a také máte i menší objem té zeleně, nebo té biomasy, kterou z toho posekaného trávníku musíte nějakým způsobem dát ke kompostování, většinou teda ke kompostování to dáváme. Nicméně jsou to další náklady. Takže moje heslo je, že bychom ty trávníky nám nahradili jetelíky. Tak a teď pokročíme dál. Jo, samozřejmě jsme zakázali použít jakékoliv chemikálie. Když jsem nastoupila už v roce 2010, když jsem byla prvně místostarostkou, tak tam prostě odbor, teda musím říct, zalejval šípky tím Roundupem, aby nevyrostly a takovýhle šílenosti. Tak to už jsme zakázali před těmi 10 lety, takže požádám o další. Tak takovou naši, nechci říct, že úplně specialitou, protože je to zase taková jako skoro blbůstka, ale pomáhá to, jsou ty, a teďka
to se to nazývá anglicky swale. Vlastně česky je to něco jako zasakovací průlech, ale zasakovací průlech navozuje takovou jako představu spíš něčeho mělčího. Jo? Takže prostě to takhle různě nazýváme. Nejdůležitější je, co to je. Je to vlastně taková vyhloubený, tady to vidíte na tom levém obrázku, nebo tady vidíte, jak se to hloubí, takový to řekla rýha, která je třeba široká 50 cm, hluboká 50 cm, v ní je štěrk. A vidíte, že to musí teda u nás dělat bagr, protože ta půda je tak suchá, že prostě se vůbec nedokázali byste se krumpáčem ji vůbec dokázat nějak prokopnout, nebo velice obtížně. Do toho se dá tedy štěrk, na to se dá geotextilie, na to půda a zasadí se tam kytky, nebo tráva a v okolí keře. A tady vidíte vlevo právě, nebo v oboje, to je ve stránce, kde vlastně se nám řítila voda z těch ploch nahoře, když přišel přívalový déšť, jednak se nezasakovala, odtekla, takže jsme z ní nic neměli a navíc na tom spodním chodníku vytvářela kaluže, takže navíc ještě lidi chodili v kalužích. Takže jsme na několika místech udělali takovéto průlehy, abychom zabránili té erozi, zachytili vodu. Ty průlehy nebo svejly se dají udělat i velice jako jednoduše, tím, že tam třeba místo toho štěrku dáte dřevo nebo a na to dáte slámu a tím máte prostě přírodní materiály a je to jako ještě jednodušší. Tady jsme využili toho, že jsme měli nějaký štěrk, který jsme propláchli a tím jsme vlastně ho využili. Chceme to ve větším dělat i na zemědělské půdě, tam by to samozřejmě mělo větší rozměry. Tady vidíte dole takový nákres, jak to vlastně funguje, ale myslím si, že logicky to je jasný, že to jsou takový jednoduchý opatření, že jsou jasný asi každému, jak to funguje. Takže bych požádala o další. Tak samozřejmě pečujeme o stromy, vysazujeme stromy, je to někdy obtížné na těch kamenech. Tady ten dub, k tomu bych ukázala, a to ještě asi bude na dalším snímku. Ne, to ne, tak zpátky, jestli to lze. Nebo to je památný dub natoční, který byl dokonce laureátem asi v roce 2013 v soutěži stromy roku, nebo finalistou. A stalo se, že ho napadla bekyně zlatořitná a úplně ho prostě ožrala. A musím říct teda tady, že opravdu někdy ty orgány, prostě co to mají chránit, tak jsou takový jako... Prostě nejsou dostatečně inovativní, bych to já nazvala, jo. Takže já jsem opravdu řekla, že tohle je ikona a prostě není možný, aby prostě nám prostě někdo, a vůbec, aby nám nějaký strom sežrala takováhle housenka. Housenka teda tý bekyně zlatořitní, ta housenka je navíc prostě ještě žahavá, takže opravdu sbírat to je velice obtížné, navíc sbírat to na takhle velkém stromu to úplně nelze. Takže jsme se radili s výzkumným ústavem rostlinné výroby a i s lesy hlavního města Prahy a samozřejmě s odborem životního prostředí na magistrátu a nakonec se našla cesta opravdu bez chemie, kdy se ty zámotky, protože ta housenka potom v těch stádiích dělá v zimě takový zámotky, ve kterých přežívá nějaký to její jedno stádium, tak tam vylezly jako horolezci, ale ne horolezci, arboristé, kteří osekali ty zámocky a ty jsme prostě odnesli a spálili a opravdu ten strom to přežil a příští rok se zazelenal. Jo, ještě jsme tam samozřejmě dělali další opatření, jako že, a to budu mluvit o tom dál, že byl nejdřív dost jako oporávaný kolem a to jsme taky zařídili. Samozřejmě podporujeme kompostování, tam je to tak, že Praha jednak nabízí nádoby na bioodpad a my nabízíme na sídliště takovéto kompostéry z palet, ale je pravda, že se o ně vždycky někdo musí starat. Ale docela asi jich máme 20, není to samozřejmě to nespasí bioodpad na Praze 12, ale je to taková hezká záležitost, kdy si lidi
když tedy chtějí, tak získají takovýto komposter nebo nejlépe dva, aby to mohli přehazovat a prostě tam nosí z toho bytového domu, tam nosí přebytky a pak si tu hlínu využívají na záhonky. Tak, takže dál. Tak a tohle to je to zemědělství, protože jak říkám, jsem to nejdřív měla prostě zhuštěný do té jedné přednášky, tak teď bych požádala o tu druhou přednášku o tom zemědělství. A já mezi tím do toho budu povídat. Tak, možná, že byste řekli, že v městě zemědělství jako nemá úplně budoucnost, není tomu úplně tak pravda. Hlavní město Praha vlastní tisíce hektarů, my tady jenom asi 30, nicméně jsme se jak hlavní město Praha, tak Praha 12, jsme se rozhodli změnit to hospodaření. Takže jak říkám, máme těch 30 hektarů, které jsou ještě hodně rozdrobené, to, když taky si můžu požádat o ten další slide. Jo, tady to je popsaný, 30 hektarů většinou byly obhospodařovány a to dokonce bez pachtu, ale to radši nebudu rozebírat, prostě velkou družstvem a část teda takovou jednou menší firmou, farmou. Ale většinou to prostě bylo velké agrodružstvo, samozřejmě používalo všechny ty pesticidy a insekticidy a všechno hnojiva, prostě to, co nechceme, aby tak bylo, a pěstovali řepu a tak. Takže my jsme vypověděli, pak tebe to nebylo zapachtovaný, ale prostě jsme upozornili, že orají naše pozemky, ty teda jsou hodně, to musím říct, že jakový problém, že jsou hodně roztříštěný, jo? Že ty pozemky jsou od 2 metrů až třeba po takový 3 hektary, to je největší výměra, jakou máme. A všechny ty pozemky jsme začali nabízet do pachtu. Sešlo se to i tak trošičku s tím, že tam bylo několik zájemců o to nějaké pozemky, že ty zájemci byli jako se tím úplně neživili, jo? Živí se třeba jeden ten pán je ajťák a chce se vlastně takhle realizovat i v jiné oblasti. Ale potom jako ve výsledku v tom pachtu zvítězila i ta malá firma na některých pozemcích, takže to není jenom o tom, že jak někdo tomu říká, by to bylo takový zahradničení. Tak teďka požádám ještě dál. Tak tady vidíme tu oblast naší, je kolem Cholupic a Toční a vidíme, že těch pozemků opravdu není mnoho, těch velkých jsou tam zamalované ty velké pozemky. Když začnu nahoře ze severu, tak je to ovocný sad, tak je to místo, kde potom byl vysázen ovocný sad, asi hektar, potom je to další 2 hektary, kde je vysázen biokoridor, pak tady hektar pole u dubu, kde je také soukromý pachtýř a ještě 2 velké pozemky nad Točnou. Všechny ty pozemky byly obodávané a z některých stékala voda do nejbližších ulic, jako to třeba bylo na Toční nebo v Cholupicích, kdy došlo k tomu, že při přívalovém dešti voda zatopila ty nejbližší ulice, voda s bahnem. Takže ta opatření, která my děláme aspoň na těch našich pozemcích, by měla vést teda nejenom k tomu, že se zadrží voda v půdě, ale i že se zamezí těm povodním. Tak teď požádám dál. Jo, tak tady už je to konkrétně, tak já ještě k tomu řeknu něco obecnějšího pro ty případně, který by to chtěli realizovat na nějaký radnici. Tam je takový jako problém v tom, že vlastně většina obcí, měst nebo obcí nevlastní dostatečně velké pozemky, aby měla nějaký útvar, který se tomu bude vědomat. Takže to je tak, jako třeba u nás, že protože je to majetek, takže to má odbor majetku, ovšem odbor majetku, úředníci odboru majetku samozřejmě umí dobře pronajímat, prodávat budovy, ale neumí hospodařit na zemědělských pozemcích a ani už vůbec ne ekologicky. Takže to není přímo ten útvar, který by se staral o to, aby se na vašich pozemcích hospodařilo ekologicky. A na druhé straně zase máte odbor ochrany životního prostředí, ale ten odbor má sice zemědělský půdní fond ve své agendě, ale ochranu. To znamená, že když někdo chce vyjmout pozemek ze zemědělského půdního fondu,
A nebo má nějaký pozemek v zemědělském půdním fondu a dělá na něm něco, co nemá, tak tento odbor zasáhne. Nicméně to taky je, není odbor, který by vedl prostě se na tom ekologicky hospodařil. Takže já jsem si vydobila, že budu mít prostě takovou samosprávnou kolegyni a musím říct, že ta první, ta Veronika Aušková vlastně byla takovou matkou této myšlenky, že něco musíme s těmi zemědělskými pozemky udělat a sešlo se to s tím, že my jsme něco takového prosazovali na tom výboru pro životní prostředí hlavního města Prahy. Takže vlastně se to dělalo mimo tyto dva odbory, i když ty samozřejmě do toho byly zahrnutý, protože odbor životního prostředí nám radil, co se smí, co se nesmí na těch zemědělských pozemcích. Takové nějaké úvahy o tom, že se nesmí sázet stromy na zemědělské půdě, jsem obešla heslem, že sázíme remísky, takže pozor, ještě i ta legislativa nám stále je proti, je to prostě... Ekologové 30 let říkají, dělejte s tím něco a legislativa pořád je prostě taková, že vám chrání meliorační zařízení, že vám nedovoluje sázet stromy vlastně takhle jakoby natvrdo na některé půdě a tak dál. I když se to trošičku zlepšuje, ale ne moc. Nicméně se to dá vždycky nějak obejít. A když už ne jinak, tak tím, že prostě tam dojdete s partou a vysadíte to. On to většinou už nikdo nevytrhá. Takže byla jako poměrně velká práce, ta administrativní i taková, že jsem potom musela přesvědčit ty kolegy radní, jo, protože první pozemek to jo, pak když teda se zjistilo, že chci vlastně většinu těch pozemků, no byl to takový dramatičtější vývoj, ale já se prostě nedám a podařilo se nám ty pozemky zapachtovat všechny, našli jsme pachtýře, to je samozřejmě proces podle zákona, kdy to vyhlašujete tady, já dám příklad toho, co jsme dali do smlouvy, že takhle, ještě musím říct, že hlavní město Praha vypisovalo taky pachty na a dávalo tam jako certifikovaný ekologický zemědělství a my jsme se toho báli. Báli jsme se, že se nám nikdo jako nepřihlásí, kdo by to ekologické zemědělství byl schopen plnit. Takže jsme to udělali jinak, vždycky jsme do každé příloze, každé té smlouvy pro ten pozemek k tomu vypsání, jsme napsali přesně, co tam bude. Jo, tady vidíte, to jsou ty pozemky nad Točnou, kde jsme napsali přesně, jak tam budou vysázeny stromy, v jakých šířích, aby to prostě nemohli nějak obejít. Takže tady to, ještě musím říct, že my ty zemědělské úpravy konzultujeme s několika výzkumnými ústavy, jednak už jsem hovořila o tom výzkumném ústavu rostlinné výroby, který třeba nám dodává takový přírodní hydrogel, nebo s výzkumným ústavem meliorací a péče o půdu, který společně s Českou zemědělskou univerzitou, asi i s dalšími výzkumnými ústavy, pracoval na projektu Rain Prague, v rámci kterého právě se zhodnocovaly ty srážko-odtokové poměry v lokalitě a navrhovala se i opatření. Takže tady musím říct, že my jsme měli i podporu vědců a konzultovali jsme s nimi, jestli vlastně tím směrem, kterým jdeme, jestli je to správně. A samozřejmě spoustu lidí z nevládek, ze spolku Sázíme stromy, Ota Kocourek, Vítě Poštíř a další. Tak, tady je vidět, jak to bude osázený, na tom tady je vlastně promítnuto to, co je napsáno tam písemně, takže tady vidíte, že ta plocha bude po vrstevnicích v mezích osázená stromy, aby právě nestékala poda dolů a ještě tam bude nějaké opatření, jak typu svejlu na zadržení vody. Tady je vidět, jak vysazujeme aleje, ta půda je tak tvrdá, že vlastně musíme vždycky jít nějakou technikou, anebo tady krumpáči. Tady si kluci mákli, protože to jsme dělali krumpáči, neměli jsme techniku teďka, ale jinak se to běžně vysazuje buď bagrem, nebo nějakým takovým kladivem. Tak. Tady vidíte, jak sad, který jsme vysázeli, se spolkem Sázíme stromy, to je takový spolek, který organizuje podporu od firem, které si tím umazávají ekologickou stopu a dělají team buildingy. Trochu se to spozdilo, protože team buildingy teďka dělat nelze. Nicméně
pár firm přece jenom jako tu stopu umazávalo, i když třeba tam nemohli poslat svoje pracovníky, tak aspoň zaplatili ty stromy, keře. Tady to je sad, který je teda různorodý. V tom sadě jsou nejrůznější druhy od jablek, třešní až pomoruše. Je tam i 65 kusů keřů ovocných. Nakonec je to teda oplocený celý oplocenkou, aby to zvěř nesežrala. A bude se o to teďka starat jako o školní pozemek základní škola na Beránku, její větev Montessori. Tak, takže dál. Tady vidíte ty vysazené stromy, o tom asi nemusím promlouvat, to asi každý zná, jak se to sází. Tak. Další pozemek byl propachtován jedným menší firmě na pěstování sena a pícnin a musím říct, že ty prostředky získáváme různě, protože městská část bohužel zdědila stavbu radnice, takže peněz volných moc nemá, takže žádáme o různé granty, anebo třeba sázíme s těmi spolky, jako sázíme stromy, anebo tady z grantu hlavního města Prahy, který realizoval Pavel Jeřábek z hnutí Brontosaurus, navrhl ten biokoridor a potom ho vysázel s občany a s žáky učiliště s více vadami, žáky zahradnického učiliště v Komořanech. Takže jsou to vždycky i takové komunitní akce, které jsou teda samozřejmě dělané tak, aby jsme nějak neporušili prostě ten současný stav, takže s patřičnými vzdálenostmi mezi lidmi a tak. Takže to je ta výsadba toho biokoridoru a jestli můžu požádat dál. Tady vidíme, které jsme vysázeli, jak jsme vysázeli ty aleje, asi dohromady už 6 alejí. Snažíme se i tady jsou některé z nich vidět, i obnovovat cesty, ale to je záležitost dražší. Tak ale to vysázení těch alejí zase není tak drahá záležitost a hodně to pomůže. Tak teďka dál. No, tady jsou ještě taky vidět, tady je u těch dubů a tady máme našeho nejvýznamnějšího, nejlepšího pachtýře, pana Davida Ješka, který získal pozemek asi o 1 hektaru, který už rozdělil stromy, má tam louku zasetu, bude tam keře, tam má chová včely, udělal tam hradélka pro dravce. A bude tam realizovat právě na doporučení toho výzkumného ústavu meliorací, tam bude realizovat takové malé tůňky, které vlastně budou pro zadržení vody. Tak dál. Tak tady ho vidíme, co se tam všechno děje. Tady úplně vpravo dole bylo, jak tam sype právě takový ten rostlinný hydrogen, jo, do toho k těm kořenům stromů. Tak a teď požádám dále. A tady to vidíte, to je náš mokřad, který zůstal zachován díky statečnosti jednoho muže, který se jmenuje Petr Kolomazník. Jste o tom chtěli vědět víc, tak na Ekolistu jsem napsala o tom článek Mokřad levně a snadno, protože někdy se dozvídáme, jak se mokřady budují za desítky milionů korun, tak tady pan Kolomazník, který má záchrannou stanici pro dravce, takhle v té horní části, zjistil, že vlastně ten mokřad, že voda z něj je odváděná stružkou, to už bylo asi před takovým 5-6 lety, a že je odváděna tou odvodňovací stružkou, tak prostě navýšil hrázky na té odvodňovací stružce a tím se, ještě jsem tam trošičku někde jako pohnulo s nějakou meliorací, protože tam jsou jako meliorace jako v okolí, které teda ale svádějí vodu z pole do toho mokřadu. A tím se podařilo navýšit hladinu vody v tom mokřadu a ten mokřad teďka úplně skvěle zarůstá a ekocentrum Koniklec se o něj bude starat z grantu našeho a grantu hlavního města Prahy, protože o mokřad je potřeba se starat, je potřeba tam třeba kosit trávu a vyřezávat takové ty náletové rostliny. Tak tady je o tom mokřadu, já doufám, tam bude ještě nějaký snímek toho, jo, tady je vidět snímek. Takhle nahoře, jak je vlevo, tak to jsou ty meliorační trubky podle archivních záznamů. My jsme se dronem snažili to snímkovat, to někdy jako lze poznat, protože
tam, kde máte melioraci, tak na té půdě je buď třeba víc rostlin nebo míň, nebo prostě je to poznat. To se teda úplně nepodařilo, nicméně tady vidíte, jak ty meliorace svádí vodu do toho mokřadu, což tady v tom případě jako pro mokřad je kladný. A pak je tady taková stružka na konci, která tu vodu odvádí a tam se navýšily ty hrázky. A tady vidíte, vlastně na tom pravém obrázku je vidět ta stružka. A tady vidíte z dubna loňského roku, kolik je tam vody. Ty stromy by tam zasadili myslivci, tam by tam úplně být neměli. V mokřadu by ty stromy jako neměly růst, ale zase asi by to vyvolalo nevoli, kdyby se kácely. Takže prostě mokřad se skládá z několika částí, která ta jedna, tady ta travnatá je taková typická a tady ta druhá úplně ne. Tak. Ten na mě se tady dobejvá náš kocour. Musíš zůstat, jo? Tady. No a tady je o tom dubu, takže to jenom překlipkneme dál. To už jsem o tom hovořila. Teďka překlikneme. Ano, a tady vidíte ty arboristy, jak ořezávali zámotky ty bekyně mnišky. Bekyně zlatořitné, tak a dub už je zase v plné síle. Tak děkuju za pozornost. A kdybyste někdo třeba chtěl ve svém městě měnit ty zemědělské pozemky, tak mě neváhejte kontaktovat, protože opravdu není to úplně tak jednoduché, jak to vypadá a opravdu jsem to někde musela hodně produpávat. Tak děkuju za pozornost a těším se na vaše otázky. Já moc děkuju Evě Tylové a máme tady jednu otázku, která je asi i pro Evu Tylovou, i pro Janu Drápalovou, a to je od Aničky Poláškové. Do jaké míry se lze při údržbě silnic a chodníků na sídlištích vyhnout glyfosátu a jiným herbicidům? Tak dám třeba Janu teďka. Jo, díky. Jednak bych teda chtěla říct, Evi, úžasný, děkuju. Spousta inspirace i pro mě. A co se týče těch glyfosátů, no, my jsme to zrušili před 10 lety. A co se týče jako užívání glyfosátu městskou částí, protože tam jsou některé situace, kdy třeba například to i běžně používají zahradnické firmy, jako třeba chcete založit nějaký květinový záhon a oni jsou prostě normálně běžně zvyklí, že to udělají tím, že nejdřív zlikvidujou ten původní porost tady tímhle a pak tam založí něco. Jo. Takže to je možný si ohlídat při smluvních vztazích, objednávkách a podobně. Pak další věc jsou firmy, které vám dělají běžnou údržbu. To je firma, která třeba má za úkol, že má dělat zimní údržbu chodníku a v létě má dělat dvakrát za rok odstraňování těch prorůstajících chodníků, tak tam samozřejmě to bylo docela těžké, protože museli jsme využívat toho, že jsme neměli ve smlouvách přesně, my jsme měli napsané ve smlouvě, uděláte to a to, ale neměli jsme napsané v té smlouvě jak. Takže jsme s tou firmou museli řešit, že to nebudou dělat tak, že to postříkají prostě tím herbicidem, ale že to budou dělat tím, že to jenom přesečou tím, že to odstraní mechanicky. No a byl to boj nějakou dobu, ale nakonec jsme vytrvali a musím říct, že třeba dneska jsme změnili i ty smlouvy s těma firmama a dneska nám ty odstraňování těch náletů z těch spár v chodnících nedělá firma, která to měla zaplacený, a dělají nám to lidi, kteří chodí na veřejně prospěšné práce a dělají to normálně mechanicky takovou tou škrabkou. A když mě potom, tak jak přesně jak Eva říkala, volají lidi, proč už nesečete, doufám, že to nechcete sekat. To je prostě normálně každodenní chleba starosty, jako paní starostko, pojďte se podívat, jak je to u nás prorostlý mezi těma spárama, jak nám tam roste prostě plevel. Jo? A já jim říkám, no a dobře, a v čem vám to vadí? Jo? A jeden kolega starosta z vedlejší městské části říkal, no a jak uklízíte to listí? A říkám, no uklízíme ho normálně mechanicky hráběma a když někde zůstane listí, tak prostě řeknu lidem, listí není špína. Jo, prostě je to i o tom dlouhodobém vysvětlování těm lidem, že není možný, aby si představovali, že sídliště bude vypadat jako tak, že budou chodníky budou naprosto jako sklo, trávníky budou jako anglický trávník na anglickém hřišti a je to dlouhý proces vysvětlování lidem, že je to o jejich zdraví
že vlastně to, že si představují, že budou mít sídliště, které bude vypadat jako anglický trávníček a chodníky, které budou vypadat jako, že jsou prostě právě čerstvě zametený, takže to taky může znamenat to, že jim zároveň s tím ničíme zdraví. To je asi tak za mě. Bezva, mně se teda u Evy Tylové líbilo, jak tam se náhle objevují ty stromy, to jako v Řeporích se náhle přemístují vraky automobilů, tak na Praze 12 se náhle objevují stromy a je to bezvadný. A já budu muset hrozně už rychle. Evo, ty máš ještě k těm glyfosátům něco? Ne, ne, já děkuju moc Janě, já děkuju za pohoklavu, protože vodní mě teda obzvlášť těší, protože to opravdu, co tam udělá, to je úžasný. Ale musím říct, že úplně přesně, jak to říká Jana, že prostě já už jsem taky, je potřeba změnit myšlení, není to prostě špína, není to sto a naopak to je docela hezky, když někde je listí nebo tak. Takže úplně stejně a prostě někde na chodníku, kde on to opravdu může dorůst třeba metru, ten plevel, tak to děláme v rámci právě těch veřejných prací nebo tam. A je tady ještě jedna otázka na Jirku Krista, jak daleko jste došli s elektromobilitou a já prosím velmi krátce, protože já mám od 6 musím mít jiné zasedání a musím tohle skončit. Jo, já to tady ťukám do chatu. Takže teď jsme oslavili 5 let používání elektromobilu jako služebního auta na Masce. Bylo to starší auto za 300 tisíc a slouží už 5 let, takže nebojte se o těch elektromobilů, to jsou keci, co se píše, že prostě padají po 8 letech, jezdí furt. No a zblbli jsme i řadu obcí, minimálně 4, možná 5 obcí už má elektrické auto jako služební a píšu tady, že odzvlášť jedno nám dělá radost, že to je více sedadlák a vozí seniory na očkování do 15 kilometrů vzdálené nemocnice. Tak děkuji všem moc, všem panelistům a abych mohl začít jinou schůzi v 6, tak tohle to si dovoluji ukončit. Děkuji moc, záznam bude na webových stránkách stus.cz a těším se za měsíc, kdy se budeme bavit nad problémy půdy. Naschledanou a pěkný večer. Ahoj všichni. Jirko, díky. Jirko, Evo, ahoj. Ahoj. Ahoj.